A je tam. Super. To prasavice. Tam se jí vyvedl vlastně. Podpějte na ně. Tady je dneska. Posuneme trošku. Jo, štička, malinká, plave tu plavec a já jsem chytil rybu. Myslím, že je to štička pěkná. Ty ryby jsou fakt aktivní, člověk se nesmí bát chodit na přívač, i když... Tak co ta voda? Dívejte na ty velké okolní. To zdá se, že to je asi můj největší okon tady chycený. Moc pěkný. Zase spin mat. Ten má tu tlamu, co? Tak ukáž. Když se najít, ten je nádherný. Dívejte na to. Takovou bouličku má tady v té ocasní pouti, je to asi zraněný. Taký parazit. Tak pustíme ho. Hop, vyskočil. A je tam. Krásný záběr okouna. Vedl jsem to tím polem, kde byly na hladině malé rybičky a viděli jste tu ránu, to je ale hltavec. Tak se podíváme. To už je druhý okon, oni tady fakt sbírají ty malé rybky. Pěkně bojuje. To jsou rány, kopance. Tak se ukáž, chlapče. Taky vypadá na větší, jo. Super. Ani není tak velký. A kolik těch okounů za ním jede? A zkusíme to z propadu. Dal jsem tam klasický šet. S 10-gramovou jigovkou nechám to ťukat o dno, uvidíme, si vydráždím nějakého dravce. To je krásné místo. Větve jdou šikmo pod hladinu, vytváří tam přirozenou ochranu pro dravce a malé rybičky. Tady by mohl být nějaký dravec. Jste to, jak vyskočila? Já jsem říkal, že ta štička tam musí být. Nádherné, byla tam schovaná pod těmi větvemi. To byl nečekaný útok. A jsem se lekl. Taková pěkná. Sice tak 40, 45, ale super to bylo. Tahal jsem tu rybičku velmi pomalu propadem. Však jste viděli, jak jsem na dvě otáčky namotával. Jako kdyby ta rybička už mlela z posledního a ona ta štíka v posledním okamžiku, kdy už jsem tu rybičku vytahoval k hladině u břehu, po ní vyjela.
Mámo, ty prdě. Sakra, už jsem ho vyvadil. Ta prčíc, to byl úder jak od sandáta. Yeah.